týdně jsme se zase sešli na parlamentu. 15.2. se sešel první stupeň a 16. se sešel druhý stupeň. Já vás seznámím, co se dělá na velkém parlamentu. Jsme volby. Hodnotě jsme, co se povedlo, co se nepovedlo a co uděláme příště. Pak jsme si stanovili pár úkolů na příště. Barevné mapování školy připraví Aiko a Emma. Propagace parlamentu na třídních hodinách připravím já a Terka. O zpracování rozhlasu připraví Tonda. Velký kalendář akcí parlamentu připraví Lucka, Denisa a Sofie. Mluvili jsme se o národních dnech. Příští měsíc bude český, 16.3. A pak se budeme těšit na vietnamský. Pak jsme se bavili jako parlament, když uděláme knihovnu a znak parlamentu. Mluvili jsme se o probíhajících projektech. Co je nejlepší, že naši žáci chodí pomáhat starým lidem. Do tohle projektu se můžou přihlásit ty, kteří nejsou parlamentáři. Pak jsme probrali apel na žáky. Musíme výdelně být potichu a nedělat nepořádek. O přestávkách máme zůstávat na svých patrech. Nekupování v bufíku po první hodině můžou žáci prvního stupně a po druhé hodině žáci druhého stupně. Na chodbách jsou nové tiskárny, nesmíme je rozbíjet a počasem můžou sloužit taky nám žákům. Musíme zjistit, co používáme za herní prvky na našich patrách. A jestli je co není rozbitý, anebo jestli nepotřebuje něco novýho. Důležitý datum je 12.3., kdy budeme revitalizovat prostor před školou. Scháníme brigádníky, který by nám s prací pomohli. A mohou to být učitelé, žáci nebo rodiče. Když schránka důvěry a nápadu byla prázdná, tak jsme neřešili požadavky našich žáků. Snad to bude do příště lepší. Děkuju za pozornost.